Přeji hezký den bojovníci, přátelé, kamarádi a taktéž milí diváci. Srdečně vás opět zdravím po nějaké době a děkuji vám za přízeň. Dnes se s vámi podělím o další své zkušenosti, tak jak jsem vždy proklamoval ve svých videích, že se budu dělit o všechny zkušenosti, ať už to jsou kladné a doporučoval jsem vám výbavu na přežití, některou výbavu jsem ji kritizoval, když byla k ničemu, protože já jsem už takový, že potřebuji mít věci spolehlivé, ne že je budu mít někde ve vitrině, ale soustavně je vlastně používám, když jsem v přírodě a musí mi to fungovat, jinak to prostě ani nejde. Také samozřejmě jsem i někdy kritizoval nějaké ty prodejce, kteří páchali nějaké to zlo, nějaké nekalé věci, prodávali i nefunkční věci, dokonce i takové věci, co by v krizové situaci vás mohli zabít. Tak dneska se s vámi opět podělím o jednu negativní zkušenost. Fielda je spokojený, že je Fielda. Vzhledem k tomu, že je inflace a nikdo neví, kde to skončí, že prostě to nevidím moc optimisticky a možná se nám budou hodit ty zkušenosti pro přežití a i ta naše výbava, pokud jste si pořídili to, co jsem doporučoval, protože hodnota koruny půjde dolů, ceny budou služeb a výrobku narůstat, že? A nikdo neví, jak to dopadne. No? A mě to taky samotného zajímá, ale to ví jen pánbůh. Tak jsem se rozhodl vzhledem té inflaci investovat do bydlení, protože není dobré nechávat na těch účtech peníze, protože v případě nějaké finanční krize, nějaké mimořádné záležitosti, může dojít k tomu, že vám dokonce i ty peníze tam můžou v podstatě na tom vkladě i, jak se říká, znárodnit nebo zabavit. Jo? Takže jsem se rozhodl, vzhledem k tomu, že když chodíme s Fieldou na procházky a do přírody a Fielda ví, že nějaké blato přijde, tak se musí vždycky okoupat, tak tady jsem měl takový starý sprchovací kout a byl takhle vysoký a když jsem tam Fieldu do toho dal, Fielda se tam pěkně okoupal, potom jsem ho tam ještě trošku podrbal, odsušil a potom Fielda udělal vždycky hop a přes tu velkou zítku, to sprchovací koutu, přes tu vaničku, jak skočil, víte, je to pes, má to penis a má to varlata a jak skočil, tak a narazil si prostě ty varlata o tu vaničku. Já jsem viděl to na těch jeho očích, že mu to prostě vadí, jo, že víte, sami víte, chlapi, co máte koule, když vás někdo takhle prnul někde do koulí, jo, nebo jak se říká, nakopnul do té koulí, nebo jste na hlavu zavadili o něco, nebo se spadli na nějaký kůl, na ty koule. A teď ta bolest, to je strašná bolest. Fielda ví, jaká je to bolest, že mám s ním soucit, jo, vydává pusy, protože už to nechce zažívat, jo, prostě, aby si tady stále naražel koule, když skáče ven z té vaničky, tak prostě jsem se rozhodl udělat ten nový sprchovací kout. No a když už dělám ten nový sprchovací kout, tak při té příležitosti jsem si řekl, udělám celou koupelnu i záchod nový. Shodou okolností se mi to vešlo, jak se říká, do karet, protože potřeboval jsem otestovat ten super produkt na přežití do KPZ, těch 26 gramů toho headlineu na nouzové stahování, protože tady mi vyrvali hned první den rekonstrukce záchod a v podstatě jsem neměl záchod. A díky tomu, že jsem v podstatě už dneska 13. den na tom headlineu, tak je to výborné, protože tu jednu odměrku, co díky té kvalitě, co vlastně dáte do sebe, tak všechno se vstřebá a nemusíte chodit na klasický záchod na velkou potřebu, protože je to zbytečné
A takové to venčení, když jdu venčit několikrát za den psa, tak při té procházce během půl hodinky se vyvenčím taky s příkem tamto někde v křovi. Že, Filičku, chodíme spolu čůrat, tak si chodíš kakat ven a čůrat, a já chodím s tebou čůrat. Takže díky tomu doporučuji taky, pokud budete dělat rekonstrukci, budete bez záchodu, tak já to zkouším těch 19 dní v podstatě na tom, na té nouzové stavě a uvidíme, ještě pár dní chybí, abych to dokončil a potom se s vámi podělím o další zkušenosti. Takže i proto je vhodné využít takovou stravu, když třeba budete omezeni tím, že nebudete mít ten klasický záchod a nemusíte tam to někde běhat k sousedům, anebo někde do lesa, nebo někde chodit na nějaké ty bazény, jo, tam si zaplavat a potom se tam vyvětšíte, nebo do nějaké restaurace a podobně, když zrovna nechcete. Takže objednal jsem si řemeslníky, objednal jsem si tovar, můžu pochválit zatím řemeslníky, jsou šikovní, nejdřív se to tady všechno vytrhalo, nedostalo tu nic, včetně i záchodu, že udělali pěkně nový strop, připravili ty holé stěny, udělali pěknou novou podlahu, udělali pěkně nové kachličky na stěny. No a teď jsem začal objednávat, už mám postupně všechno a zase jsem si naplánoval ty řemeslníky a zaujal mě sprchovací set do boxu od firmy, od prodejce Livero, opakuji, zapamatujte si dobře, Livero. Tento e-shop má sídlo v Limařově, okres Bruntál, a sklad mají v Bruntále. Objednal jsem si ten sprchovací set na jejich stranečkách, protože ty jejich stranečky mi připadly úplně skvěle udělané, nádherně, mají tam kvalitní spoustu recenzí, vynikající slevy, vemte si třeba, když vám tam sedí 40% a něco dolů, jo, to máte hned z nějakých 10-11 tisíc se dostanete na 6. Tak jsem na to čuknul, objednal jsem si to a čtu tam velmi dobře. Pokud je to skladem, tak to hned expedujeme, pokud je to až na centrále, není to skladem, ale až na centrále, tak doručení bude z pravidla od jednoho až po 7 dní může trochu. Tak říkám, mají to tady 1 až 7 dní písemně, tak jsem si to ještě ověřil, zavolám tam na ty jejich informace, nějaká paní to zvedne, pozdraví mě a já jí dám otázku, jestli to opravdu dostanu do těch 7 dní. A říkala, ano, určitě, říkám, tak 13. to objednávám, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, víkend se tam nepočítá, takže 21, 22, počítám středa, není co řešit, čtvrtek to bude u mne. Ano, paní mi potvrdila, do 7 dní bude zakázka realizována, tady tam v pořádku, tak nepotřebuji nic jiného, protože zemeslníci mají hodně práce, nepotřebuji tady čekat zbytečně a sedět a mít jeden den volna a jít zklamat je domů, protože by mohli pracovat někde jinde a zase si něco vydělávat, tak říkám teda v pohodě. Uběhlo pár dní samozřejmě, dělali se ty další práce tady a náhodou 13. to bylo objednané, 14. mi to přišlo už to v tom mailu potvrzení, že to tak bude, zaplatil jsem to příkazem, takže to bylo realizované do jednoho dne. No a náhodou uběhlo 14., 15., 16., 17., 18., 19., 20. tam volám, abych se informoval, protože život mě naučil důvěřuj, ale prověřuj, že Fjodo, důvěřuj, ale prověřuj. Neboj Fjodo, už nebudeš nadážet koule, jak to přijde, to bude na mě hotové a už budeš, jo, já vím, bolelo tě to, jak si skákal přes to, vždycky to narazilo koule. Fjoda je vděčný, no. Fjoda se směje a je vděčný, protože je rád, ale Fjodo by se to už líbí. Takže tam volám toho 20. a
Bohužel nemůžu se tam dovolat, tak tam volám několikrát a po několikrát se tam dovolám. Paní se mi omlouvá, že je tam na všechno sama, že nestíhá. A říkám, dobře paní, to se může stát, ale já volám ohledně prověření té zakázky, co mi má tento přijít, má to přijít do toho 22. 22. expedice 23 mě, na 25. mám už další řemeslníky objednané podle plánu, oni si zrušili další zakázky, takže potřeboval bych vědět to potvrzení, jak je to daleko, abych se umístil, že to tak je. Pani říkala, ano, já vám to prověřím a potom vám návěd. No takže mi zavolat. Dobře, tak jsem složil telefon, začal jsem vybavovat další věci, co jsem potřeboval objednat, dělal jsem si různé nabídky, jsem si kontroloval, co mi další firmy zasílají. No a čekám i s firmou, i firma čeká, spolu čekáme a nikdo nebyl. Samozřejmě na mě čekají dělníci, aby jim zavolal a dal termín pro potvrzení, tak volám náspět paní do firmy. Představte si, komunikace je strašná, něco otřesného. Půl hodiny jsem se tam nemohl dovolat. Až za půl hodiny paní zvedla mobil a oznámila mi, že to mají jako hodně, tak chápu, v pořádku, tak konečně jsem se dovolal. Jinak perfektní stranečky mají, super. A ptám se, tak jak je daleko? Vy jste myslili, že mě oznámíte, ale na mě čekají dělníci, vy mi nic neoznamujete, tak volám já. No víte, už tu mám pro vás ten odkaz a musím vás zklamat, že to zboží, co jsme vám měli doručit, teďko, tento týden, prostě nebude. Říkám, to se mě srandu, jo? Já mám od vás písemně potvrzené, že 22. expedice, maximálně 23-24 umě, na 25. mám půdělníky objednané a ověřuji to ještě telefonicky, toho 13. jestli to tak bude. Dostal jsem ujištění, že se můžu spolehnout a vy mi teď řeknete, že to bude, že to nebude. Ona jo, to bude asi až další týden. Říkám, dobře, tak další týden já už nemůžu čekat, já mám teď volno, další týden už to mám být ukončené. Tak takhle si nepředstavují spolupráci se vězního prodejce. Já nechápu, proč jste mi třeba, když se může se stát nějaký průser, že třeba tam spadne někde meteorit, zabije vám nějakého toho dopravce, jo, při té přepravě musíte to udělat nahoru. Ale není problém zvednout telefon a zavolat a říct, ano, my jsme vám to slíbili, že to přijde do toho 22. expedice, že to prostě nepřijde a já bych s tím počítal, já bych zavolal dělníkům a oni by nečekali tu zbytečně, jo, že mají nějakou práci a u mě a přitom mohli dělat nějakou práci a vydělávat tvrdé lové někde bokem, někde u dalších zákazníků. No tak paní se mi tam začala omlouvat a říkala, no víte, můžete se spolehnout tam příští týden. A říkala, tak jak se na vás můžu spolehnout, když jste mi to dali písemně? Jak se můžu spolehnout, když jste mi to dali i ústně, když mi zase tvrdíte tady ústně? Já už vám nevěřím. Takže paní, já jsem se rozhodl. Ruším svoji objednávku, žádám o její stornování, že Fildo, stornovali jsme objednávku. A paní jsem požádal o navracení peněz. Perlička, vemte si, v dnešní době, co trvá transakce do 24 hodin, zpravidla, když se už něco stane, že najdou nějaké ty elektrická zařízení, tak 48 hodin, tak potom, co se jim poslal další den číslo účtu, na které to mají vrátit, vlastně ještě ten den, když to stornovali, jsem jim poslal to a další den jsem dostal odpovědní mail, kde bylo napsané ano, potvrzujeme stornování vaše objednávky, peníze vám zašleme na váš účet a poslouchejte dobře, do 14 dnů. Takže vidíte, opět
Opět velká komplikace s tím loucharem. Něco zaplatíte, když objednáváte během 24 hodin prostě i převodem nebo okamžitě v Leskově. A v dnešní době elektronických plateb čekat potom u nich je potřebné až 14 dnů, než vám vaše peníze vlastně pošlou zpátky. Takže takhle si nepředstavuju servisního prodejce, který jednak má milně informované termíny dodání na stránkách, a pokud to ověřujete, tak vám to ještě vás uvede v omyl, že vám to potvrdí, že to tak je, a nakonec ještě vaše peníze budou někde více než dva týdny lítat bokem, než oni vám je vrátí zpátky. Samozřejmě jsem neváhal, využil jsem toho efektivně času dál v tom, že jsem si vyhledal ten samý produkt u jiné firmy, která není tady ze Severní Moravy od toho Rimážova na Buntářsku, ale je až přes celou republiku v Mostu, úplně ten samý sprchovací set. Sice to bylo o pár stovek drahší, ale měli tam napsané expedujeme okamžitě následující den po objednávce a doručení 11 dny. Říkám super, tak jsem to tam rovnou objednal, potvrdil jsem si to opět telefonicky na základě těchto zkušeností a set už v podstatě je na cestě, řemeslníci jsou zase objednaní, aby došli, no a zítra se tady může pěkně pokračovat. Takže tímto bych asi ukončil toto video. Ať vám tyto zkušenosti s touhle firmou Rivero, sídlo Rimařov, sklad na Buntářsku, opět poslouží a nenaletíte tak, jak já, nemusíte dělat zbytečné transakce a čekat na vaše peníze někde, co zaplatíte až dva týdny, aby to vrátili, když vám ta zásilka nepřijde, a potom můžete čekat týden, potom můžete čekat dva, tři, a místo, abyste dokončili zakázku, tak nebudete mít vlastně nic hotového. Přeji vám hodně pěkných zážitků v přírodě, přežití zdar, ahoj, zas někdy příště.